dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji upřímně, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer, děkuji. Jistě jste zaznamenali stejně jako já, že na Ukrajině vyhrál Volodymyr Zelenský. Jestli mu neničím to jméno, doufám, že ne. A stal se prezidentem. Komik, herec, moderátor. Rád bych připomněl, že ve Spojených státech Donald Trump je sice takzvaně boháč a stavěl něco, ale dělal televizní reality show dlouho. Hlavní postavu, takový moderátor té show. Předtím Ronald Reagan, herec. Já to jenom říkám tak mimo děk, že chápete, že jenom na mě, když se případně rozhodnu. Pan Soukup, Jaromír, ohlásil kandidaturu. Co udělal předtím? Moderátora musel dělat. To teď letí. Svět chce moderátory. Já to chápu, je to kvalita. A to uvidíme, ale nechci vyhrožovat. Chtěl bych říct, že je jenom výrazem mýho nejsilnějšího vlasteneckého cítění, že se o nic takového nepokouším.